u dnešního videa. Je to po dlouhé době, ale prostě jdu točit. Důvod je kvůli tomu, že jsem furt s kamarádama chodit prostě hrát fotbal a někam ven, takže tak. U tohohle videa dejte like, odběr a zvoneček a budeme se koukat na video, kde je 10 věcí nenalezených na Titaniku, které odstranil světem. Jdem na to. Došlo k jedné z největších lodních katastrof v historii. Hovoříme samozřejmě o Titaniku, luxusní lodi, která se potopila na své první plavbě a stala se symbolem lidské pýchy a tragédie. No, luxusním. Byla to dobrá loď, dokud, že jo, se nepotopila. Právě nyní se s vámi podělíme o 10 neuvěřitelných věcí, které byly nalezeny v tomto legendárním vraku. No tak dělej. Číslo 10. Milostný dopis. Kromě toho, že Titanic je jednou z nejznámějších tragédií, je s ním také spojen jeden z nejkrásnějších milostných příběhů. Hustý. I když neexistuje žádný konkrétní důkaz o existenci Jacka, protože svůj lístek vyhrál a nebyly o něm žádné záznamy o nalodění. Jeho tragický milostný příběh s Rose však zůstává nezapomenutelný. Jaký lístek? Když nemůžeme doložit skutečnost tohoto příběhu, možná vás bude zajímat, že na Titaniku se opravdu odehrál milostný příběh. Mezi prastarými artefakty byl nalezen milostný dopis, vyloven téměř 70 let po nehodě. Dopis pro svou manželku napsal uklízeč kajuty na Titaniku jménem Richard Gettis. Dopis byl napsán na originálním papíru Titaniku a dokonce měl i původní obálku. Kromě projevu lásky dopis obsahuje také informace, které věděli jen pasažéři na lodi. V dopise Richard své manželce vyprávěl o blízké srážce s lodí, jen několik dní před srážkou s ledovcem. Luxusní loď se jen tak vyhnula pohromě, a to díky zásahu kapitána Smithe, který použil remorker, aby svou loď odtáhl. Na závěr dopisu Richard své manželce říká, jak lidé na palubě považovali tento těsný únik za zlé znamení. Číslo 9. Kapesní hodinky. Starožitné kapesní hodinky byly nalezeny u cestujícího, který zahynul na palubě Titaniku. Hodinky patřily Sanai Kantorovi, ruskému židovskému imigrantovi, který byl tohoto osudového dne na palubě Titaniku. Tento předmět byl nalezen při vytažení jeho těla z ledových vod v rámci záchranné operace po potopení lodi 15. dubna. Hodinky mají příběh odpovídající více Jackovi a Rose. Sanai, kterému bylo tehdy 34 let, cestoval se svou manželkou Miriam. Pár pocházel z Ruska a zakoupil si jízdenku 2. třídy. Doufali, že spolu v Americe začnou nový život a plánovali studovat medicínu a jako z Ruska teď, jako více na Ukrajině, ale to radši nic nebudu říkat. Bohužel osud pro ně měl jiné plány. Manželskému páru se nikdy nepodařilo začít nový život. Díky protokolu ženy a děti první se Miriam bezpečně dostala na záchranný člun. Ale Sanai odmítl člun využít a spolu s tisíci dalšími se ocitl v ledové vodě, když se loď potápěla. Jeho tělo bylo později vytaženo z ledové vody. A toto je jen jeden z mnoha příběhů, které nám připomínají životy zúčastněných této tragédie. Po několika dnech v chladné mořské vodě nejsou švýcarské hodinky v dokonalém stavu. Ručičky jsou zcela opotřebené, ciferník je skvrnitý, mechanismus je zrezivělý a stříbrné pokrytí je téměř zcela erodované. No tak chápu, že jo. Hodinky se na aukci prodaly za 1,25 milionu. Co? Jako nechápu. Ale jako dává to smysl trochu, ale... Velká část trupu Titaniku byla vylovena z hlubin oceánu. Ale proč je obrovský kus potopené lodi tak velký problém? Velký kus váží neuvěřitelných 15 tun a je to část trupu o rozměrech 4x9 metrů. Poprvé byl spatřen v roce 1994 a po neúspěšné záchranné operaci v roce 1996, kdy se přetrhlo lano, držící kus byl úspěšně vyzvednut v roce 1998. Tento kus trupu je určitě největším předmětem z Titaniku, který byl kdy vyloven. Jako je. Po bližším prozkoumání bylo zjištěno, že kus pochází z pravoboku lodi, což jen dokazuje, že parník nakonec podlehl samotným přírodním silám. Palubní okénka stále obsahují sklo a tento kus je dodnes vystaven. Když jste vedle něj, máte pocit, že jste jako stále vedle samotného Titaniku. Se nedozvěděl, co kteří navštívili výstavu, byli ohromeni. Mnoho lidí bylo dojato k slzám a někteří dokonce tvrdí, že cítili mravenčení, když se ho dotkli. Mnoho lidí cítí větší s touto událostí, když se dívají na tento jako jsem se toho nikdy nedotkl. stává opravdu
Načo je dobrý ten Mad Max? Za mňa ja sa potrebujem sústrediť na streamoch a Šireko. tam aj niekedy 13 hodín denne. Jeden tam pošlem, ktorý chutí oveľa lepšie, jak tam. Ještě žádná reklama, jo. Trvá opravdu skutečný. Číslo 7. Housle. Jestli jste viděli Titanic, jistě si vzpomenete na kapelu, která hrála, když se loď potápěla. Ale věděli jste, že se to skutečně stalo? Ano, je to skutečný příběh. A jednou z mnoha věcí, které byly z potopené lodi vyloveny, byly housle, na které se hrálo, když se loď potápěla. Po srážce lodi s Fakt? ledovcem byla 8členná kapela pověřena hrát při nalodění na záchranné čluny, aby uklidnila vyděšené pasažéry. Mnoho svědků později uvedlo, že hudebníci hráli až do poslední chvíle a nikdo z nich z tragédie nevyvázl naživu. Nejtragičtější částí příběhu je možná to, že tělo kapelníka Wallace Hartleyho bylo vyloveno z vody jen několik dní po potopení Titanicu. A jeho pouzdro na housle nosil stále na zádech, než se ho jeden ze záchranářů vzal jako suvenýr. Jeho tělo bylo převezeno do Anglie a po pohřebním průvodu, který vyhnal z domovů desítky tisíc lidí, aby mu vzdali poslední hold, bylo pohřbeno. Taška, která obsahovala housle, byla nalezena několik let po potopení. Po prozkoumání se zjistilo, že housle patřily Wallaci Hartleyovi. Členové kapely nebyli součástí posádky a měli plné právo opustit loď a zachránit tak své životy. Tak proč to neudělali? No, tito hudebníci věnovali své poslední hodiny uklidňováním tisíce pasažérů, kteří byli odsouzeni zemřít na lodi. Tragédie na lodě byla skutečně tragická, když kapela hrála píseň Blíže můj Bože k tobě. Zatímco loď klesala do hlubin oceánu. Tyto housle byly vráceny jeho bývalé snoubence Marii a housle následně zakoupil britský sběratel za odporujících 48 milionů korun. Dodnes patří k nejdražším kouskům z Titanicu, které byly kdy prodány. Jako jo, tam bych tam hrál, tak 10 sekund to zdrhal bych. Zakořeněny v srdcích přeživších, i v srdcích celého světa. Ještě tam byly 4. Zvon. 14. dubna 1912 kolem 23:40 pluje Titanic po vlnách stejně majestátně jako vždy. Hlídka na lodi spatří obrovskou třpítící se strukturu a muž na stráži objeví obrovskou flotilu ledovců a zazvoní 3krát na poplachový zvon, aby upozornil posádku a cestující na blížící se pohromu. Pak o mnoho desetiletí později v roce 1987 byl tento ikonický zvon vyloven a nyní je k vidění v muzeu Titanicu. Frederick Fleet a Jako, nevím, tohle, ale ty housle se mi asi víc líbí. Co je skutečně šokující je, že prozradili, že by ledovec mohli spatřit dříve, kdyby jim byl k dispozici lodní dalekohled. Co? Když se zeptali o kolik dříve, Frederick odpověděl, dostatečně na to, abychom se vyhnuli. Po smrti své ženy si Frederick vzal život. Může být těžké pochopit, jak moc tato událost ovlivnila životy všech, kdo byli na palubě. Jen přemýšlet o tom, jak se všichni na lodi cítili, když 3krát zazvonil zvon, je nemožné pochopit. Číslo 5. Jídelní menu. Zajímalo vás někdy, co bylo na menu největší luxusní lodi na světě? Lidé po celém světě jsou stále fascinováni Titanicem, i 111 let po jeho potopení. Nejen po obrovské tragédii, ale příběh Titanicu je také příběhem noblesy a je to také ukázka minulých třídních rozdílů. Ukážeme si jídelní lístky pro cestující první, druhé a třetí třídy. Komplexní seznam možností zahrnoval několik chodů, popsaných v menu nacházejícím se ve vraku Titanicu. Cestující první třídy měli přístup k celé řadě různých druhů lahůdek. A i když bylo menu druhé třídy méně nápadité, stále obsahovalo lahodné pokrmy. Mezi ně patřila pečená krůta s brusinkovou omáčkou, jehněčí s mátovou omáčkou a pečená treska v pikantní omáčce. No to Byl tam ne. také švestkový puding a želé. Jako žele miluju třeba. Bylo na způsob kaše ke snídani, k obědu a večeři. Důležité je si uvědomit, že Titanic měl nejlepší restauraci na palubě. Jak kdyby něco, já bych lidi nikdy takhle velkou nejel. Já bych umřel radši infarktem. Nebo jakože radši infarkt. To se ti udělá jakoby nikdy samo. Ale bych umřel prostě. Já bych se byla celou dobu. K jednomu obědu bylo k dispozici více než 40 různých možností. A to se jedná pouze o jeden den pro první třídu. Číslo 4. Parfém. Při záchranné misi v roce 2000 byl vyloven kožený pytlík. Expert na záchranné akce Dick Barton řekl, že nevěděli, co vidí, dokud se nedostali na hladinu. Když pytlík otevřeli, stalo se něco zajímavého. Po otevření pytlíku se laboratoř naplnila vůní parfému.
Zdá se, že pytlík obsahoval 62 malých lahviček s parfémovými vzorky, které patřily 47letému výrobci parfému Adolfovi Sheffieldovi. Sheffield opustil loď, ale svůj kožený pytlík nechal na lodi, aby byl po letech objeven. Tyto vůně dostaly druhý život. Parfém byl rozdělen na jednotlivé chemické složky, aby se mohl znovu vytvořit. To vedlo k parfému, který se nyní nazývá Legacy 1912. A pokud se ptáte, jak voní, říkají, že to voní po jemném citronu a neroli, ruměnkách a teplé jantarové pryskyřici. Design balení byl inspirován dveřmi, které byly vyzvednuty z vraku. Číslo 3. Klíče. Díky této unikátní sadě klíčů bylo Prostě zachráněno mnoho jako životů. klíče. Samuel Hemming, člen posádky, je použil k získání lucerny pro záchranné čluny, které použili k osvětlení, aby Jo. mohli lidem opustit loď. Lucerny byly uloženy v místnosti pod palubou, takže Hemming musel riskovat svůj vlastní život, aby je získal. Hemming byl zachráněn z potápějící se lodi a zbytek svého života strávil s těmito 3 klíči. Než je zakoupil soukromý sběratel, byly předávány z generace na generaci a nejsou jediné klíče, které byly Jako to je docela frajer. 16 klíč od skřínky z Titaniku prodal na aukci za 2 miliony korun. Od skříňky. Číslo 2. OK. Kabelka z aligátora. Jednou z aligátora. Titaniku byla kabelka z aligátora, která patřila britské výrobkyni klobouků Marion Wainwright. Marion se plánovala přestěhovat do Spojených států, aby tam žila se svou dcerou a vnoučaty. Neplánovala se nalodit na Titanic, ale když loď, na kterou se měla nalodit, nebyla v provozu, koupila si lístek 3. třídy. Mezi všemi věci nalezené v její kabelce byl svatební list, potvrzení o převozu kanárka a dopis od předchozího pronajímatele potvrzující včasné platby. To, že byly dokumenty v její kabelce, chránilo obsah před mořem. Tloušťka a kvalita kůže aligátora jsou nezaměnitelné s ničím, co byste dnes našli. V těchto dobách byla všeobecná mentalita vytvářet odolné předměty, které by odolaly času. Bohužel Marion zahynula na Titaniku. Člověk se jen ptá, jak by její život vypadal, kdyby se mohla nalodit na svou původní loď a dostala se do Ameriky. Číslo 1. Telegraf. Na rozdíl od rádia, které dosud nebylo vyloveno, byl telegraf mezilodním vybavením, které se dostalo zpět na pevninu. Tento předmět byl nalezen v roce 1987 a tento stroj se používal k předávání pokynů do strojovny. Komunikoval s celou posádkou na palubě a spojoval je se strojovnou. Tento telegraf byl pravděpodobně zařízení, které se používalo ke komunikaci mezi členy posádky, když byl spatřen ledovec a nastal chaos. Je předpokládáno, že hrál klíčovou roli při srážce s ledovcem. Nicméně stále je nejasné, jaké přesné pokyny byly dávány z mostu do strojovny a naopak. Jedno je však jisté, Titanic po srážce zpomalil. To znamená, že jakékoliv pokyny, které byly předávány, přišly příliš pozdě. 14. dubna 1912 ve 23:40 lodního času se parník srazil s ledovcem. Po necelých 3 hodinách nad ránem, 15. dubna ve 9:20 klesl ke dnu. Tak jak dlouho to trvalo, jakože než se potopil? Každý z těchto 10 předmětů, vylovených z mrazivých hlubin Atlantského oceánu, nám vypráví svůj vlastní jedinečný příběh o Titaniku. Symbolem nesmrtelného dobrodružství a lidské tragédie. Nezapomeňte nám napsat do komentářů, který z těchto 10 předmětů vás zaujal nejvíce. A tohle je už asi konec. Že já se u vás loučím tady to video, like, to jsem říkal, a jestli dáte těch 100 odběrů, tak dám nějaký jako fakt dobrý video, který bude mít úspěch, ale nechám si to ještě na vás. Tak čau, lidi.